Tak vás vítám u další části naší série z hry Far Cry 2. Máme tady přímo 8. část a minule jsme skončili přece tím, jak nás napadla ta vichřice. Žádná malárie, ale nakonec vichřice. Jo, a pozabíjeli mi ještě nějaký kámoše, možná že jsou živí a možná ne, to tady musíme zjistit. A splnili jsme teda velký kus práce, že už máme vlastně 39%, naposledy jsme měli nějakých 25%, takže to je opravdu nářez tohle 100. Protože Far Cry 2 nemá jen tak ledajaký single player jako většina her, protože tady se vlastně můžete pobíhat po té Africe, nikdo vás nikam netlačí v té hře, můžete si volně pobíhat po té Africe a tak dále a tak dále. Takových her je docela málo a musíte uznat, že Far Cry 2 je docela dlouhá hra, takže se nedivte, že na 8. část zatím 39%. A uvidíme, kolik těch částí ještě bude, no tak to uvidíme do budoucna, kolik těch částí vlastně celkem bude, ale mělo bych jich být nějakých 15. 15 maximálně, víc nehodlám teda dělat. To už by bylo jako směšný, že bych jako do 15. části to ještě nedohrál. No ale tak ty ostatní části už by byly jen tak for fun, že bych sbíral prostě diamanty a podobně, tady ty vedlejší věci. Abychom to měli kompletně dohraný, abych to přece nedohrál, abych to nechtěl mít rychle dohraný. A tak. No. A co pak máme vlastně za úkol? Zlikviduj Prospera Kousajo na shromáždišti jeho vojáku. To jsou tak vždycky tak blbý jména, nebo ne blbý, složitý jména vyslovit. Prospera Kousa... Kouasiho. No, nevím si, jak se to vyslovuje, ani mě to nezajímá, protože tady to jméno si slyším poprvý, ale taky naposled. A vy určitě taky. Dobře. No. Musím uznat, že tady to místo je docela divný. A ani bych nečekal, že tady narazím na nějaký diamanty, protože na diamanty narazím většinou, když jsou u skály. Ale ne vždycky u skály, jo. Většinou říkám, ne vždycky. No hele, přímo tady jeden máme a ten bude v tom autobusu, jo. No. Většinou u skály, no tak... tady to sice skála je, no ale ne tak velká, jako ty, jako třeba ty čtyřpatrový skály a takhle. Takže, očekávám, že bude mít hodnotu tak 3. No to je taky maximum. No výborně! No tak já jsem to samozřejmě nevěděl, já jsem to jenom typoval. Nemyslete si, že jsem to takhle odehrál offscreen. To fakt ne, já jsem to jenom typoval. Protože tady široko daleko není ani noha, tak jsem si řekl, že ty diamanty budou mít větší hodnotu, než kdybych to sbíral tam, kde jsem je sbíral vlastně většinou, no. No dobře. Taky jsem zapomněl říct, že máme novou zbraň. No, starou novou zbraň, je samozřejmě poškrábaný, a je to minomet. Ten už jsem ukazoval na začátku hry, já musím uznat, že s tím minometem je to fakt těžký, jo. Já jsem z něho střílel před 3 lety, když jsem to ještě hrál. Tak jsem, no ještě, co to vím ještě, tak jsem z něj střílel a jako vůbec... Přišlo mi to jako zcela pitomá zbraň tady v té hře, jako normálně ne, jo, ale... Protože jako ani nevím, kam to vlastně dopadne, jaký to má dosah, jako to už si fakt nepamatuju, myslím, že takhle to dostřelí přes půl mapy a že bychom rovnou trefili tamtoho, počka, zkusíme ho trefit. Tak! A, to bylo asi moc, nebo... Aha, no tak počkat, to už nechám, nebo mě přejede ten hajzl, to by zas dopadlo, co? Oni po mně nestřílí, nebo co? No ani mě neskoušejte přejet, jo? No jsem se dělal, že oni po mně nestřílí vůbec. Co děláš, co mu je? Já jsem tady, ty idioté. Pardon za to slovíčko, ale tak ono se to hodí. Oni mě nazývají ještě hůř, než já nazývám teďka je. No. Tak vidíte, jak to s tím minometem ve skutečnosti je. Vím, že jsem se jednou trefil a ono je to nezabilo. Ono to funguje spíš jako... Není to bomba. Ale je to v tom nějaký plyn, nějaká látka v tom je, jedovatý plyn spíš. No, nejspíš jedovatý plyn, no, takže je ta zbraň podle mě celkem k ničemu. Fakt to tak je, musíte mi věřit a i kdybych se trefil, tak myslím, že... Je to úplně pitomá zbraň. A nebo ono to není zase tak pitomý... jedinou výhodou, co na tom teďka vidím, nebo co mě teďka napadá, ta jediná výhoda je ta, že to můžu střílet přece přes skály a na nějakou vzdálenost. Na nějakou velkou vzdálenost, na který ani na ten cíl třeba nevidím, jenom na mapě. No. A mně už asi nezbývá nic jiného, než abych to zrychlil. A půjdeme zabít toho Propera, nebo jak se jmenuje, Prospera, jo. Já už myslel, že Proper, Mr. Proper. Si taky pamatuju ještě z dětství, jak jsem říkal Mr. Proper.
Někdo mi říkal, že je to Mr. Napr. Napr. Já jsem si z toho vždycky dělal srandu, Mr. Proper. Jo, takový ten, něco, já nevím, nějaký čistící prostředek, už je to strašně dávno. Myslím, že to bylo něco jako, no prostě nějaký čistící prostředek to byl. Ale uhněte zebry, jo, já vás sice nepřejedu, já nejsem tak krutej. Ale musíte prostě uhnout z cesty. No, kdyby to auto mělo troubení, nebo kdybych mohl zatroubit, tak zatroubím, protože na ty zvířata to většinou funguje. A když ne troubení, tak prostě světla, neboli dálkový světla. Když se trošku vyplaší a zmizí. No, takže zrychlíme to právě teď. Tak, jsme tady, ale ne tak docela, protože oni za mnou zase jedou. Klasika. Jasně, ale chcete to vyřídit takhle? Ježišmarja. To jsem to zase vybruslil, co? To bylo zase málo. No. No tak pardon, trošku mi to ujelo, no. No tak nevadí, to je sice poprvé, co jsem se takhle netrefil úplně granátem. Schovali se ve svých barácích a nechali nás, ať tu špinavou práci uděláme za ně. A my tu špinavou práci udělali. Tohle byla válka. Vy jste vojáci a teď jste vítězové. Tato země teď patří nám, to mě nezajímá už, ale mě zajímá spíš jako komu to říká. Tam jsou jako mý zajatci nebo co? Co ty tu děláš? Mě zajímá, na koho to gro a na koho to říkal. Takže postřílíme nejdřív ty zmetky a potom se podíváme, no. Protože mě teďka napadá, že tam mám svý kámoše. No, protože oni se pohřešou samozřejmě, to znamená, že nemůžeme najít, nebo že se hledají. Pokud se nepletu. Mělo by to tak bejt. No, nikdy si nemám. A já bych asi zahodil ten minomet. A nebo já si ho pak vezmu, já jenom teďka nemám čím bych je postříhl, tak něco přece mít musím. Jenom takhle na postřílení. Jo, už jsem ale, už jsem zlikvidoval toho Prospera, toho Propra. Tak, to bychom měli, no tak ale řeknu vám, že na jeden zásobník je to docela slušný, kolik jsem jich zabil takhle na jeden zásobník. Dobrý, ani si to neseká vůbec. To jsme možná ještě neviděli, že by se nám zaseknul kulomet, no protože je to taky tím důvodem, že já to ani moc nepoužívám. Protože ono se to strašně zvedá. Jako na blízko to je docela dobrý, jo, ale prostě na dálku bych ho s tím asi netrefil, protože se to takhle zvedá a kope to. Pak by to bylo pak obtížnější. Tak vezme si asi zpátky AK. To je to moje přímo? Aha, to je přímo to moje, protože tady to zrezivělý není. A nebo je to spíš udělaný tak, že šéfové mají prostě originálnější zbraně. No ale šéfové většinou nemají nějaký zbraně ty, co mají ostatní, ale většinou mají prostě pistoly a nějaký jináčí věci. Třeba cigaretu, dalekohled a tyhle stejně. No nevím. A prachy hlavně. Hlavně prachy, no. Tak, no kde pak jste? Jo, tady. No co mám vlastně za úkol teď? Setkej se s Vurhis a Sefan. Setkej se s Vurhisem, Sefan, pane. Sefan Payne. No jak je to daleko? Cože? To si děláte srandu. To jako vede úplně někam jinam, jo, protože na mapě to nevidím. Jenom tu šipku. Takže to bude úplně na jiném místě, no tak to jsem teda zvědavý, jak to tam bude vypadat. Co ty tu děláš? Jo, počkej, když už jsme tu toho, tak si vezmeme teda pořádně náboje. Ne pořádně, ale kdyby to šlo, tak bych si těch nábojů vzal, já nevím, všechny krabičky. A od těch mrtvých taky. Co mám vůbec sekundární zbraň? Já nemám vlastně sekundární zbraň, to jsem se ani nevšim. Čekat, tak vezmeme třeba pistoli, ona se sice bude sekat, ale mělo by to stačit, no. Je to sice ta obyčejná, ta která, tu kterou používají nejvíc, ale já už nechci zdržovat, ale už chci hlavně jet, jo. To vám můžu říct vlastně cestou do takhle přiřízení, no pokud to nebude zrychlený, tak jo. No a teda, kašlu na něj, prdím na něj. No a teda já nevím vůbec, jestli to mám zrychlit, protože ono to vede úplně někam jinam, no tak. Budeme vlastně, nejdřív vám samozřejmě řeknu, kam vlastně pojedeme, než to zrychlím, jo, abyste taky věděli, kam jedu vlastně. Pokud se zvědaví, tak jo. Takže jedu vlastně tam, jak je úplně dole,
ta autobusová zastávka, tak vlastně pojedu ještě dolů a pak se uvidí, jak to pak bude vypadat. No. Protože já mám jenom takhle mapy a ono to neukáže úplně. No to vlastně neukáže úplně, takhle jsem to chtěl říct, ono tam byl zrovna teďka lak, no ale ne jako úplně lak, ale trošku lak, no takže jakože to neukáže úplně ta mapa, to jsem chtěl říct, no takže můžeme to zrychlit už právě teď. Jo aha, takže to vlastně je úplně na tom stejném místě, jak jsem se probral. Jako z té vychřece. O, hele. Co tak najednou? Ty ani nevystupuj. No, skončili jste. Hele, ani se mi nekouří z motoru, což je teda opravdu zázrak. Vždycky, když vlastně potkám po cestě tady ty hajzly, kteří jsou tak otravní, tak mi vždycky začnou střílet nejenom do mě, ale dokonce i do auta, aby se mi vlastně zpomalilo auto a abych jim jen tak neujel. No, i když to auto jede vlastně stejnou rychlostí jako to jejich, ale pak ať se kouří z motoru, tak je to pak něco jiného, no, tak to pak jede pomalu, čím víc do toho budou stříhat, tím to samozřejmě míň pojede. No, takže pokračujeme ve zrychlování a zrychlíme zase právě teď. Aha, to je zajímavé. Já jsem totiž dojel tam, potom bylo načítání, jako úvodní načítání. A potom najednou, co se nestalo? Prodloužilo se to a pokračuje to dál. Takže, nejenom, že tady vidím motokáru, ale zároveň diamant a už ho vidím. Jasný. Dobře, kolik asi dá hodnotu? No počkat, ale kudy bych tam... Kudy tam mám se vyskočit, samozřejmě. Možná, že by to šlo po tajto. No, to by to asi nešlo, takže možná po tajtom, anebo že bych vlastně zkusil... Takhle? To asi ne, to je moc... Tam je! Jo, hele, už to stačil! Dobře. Dva. No, máme 41 diamantů, to je dobré. A teda pokračujeme motokárou, aspoň to pojede rychlejš, takže... Aspoň to nebude tak pomalý jako to auto, ten šnek. A můžeme pokračovat dál v cestě. A zrychlíme to právě teď. No, koho? Ojojojoj. Ale, ne, do mojí motokáry nestřílej. Vy hajzlové, co jste to provedli? Máte štěstí, že se jenom kouří z motoru a že to nevybouchne úplně. Máte štěstí, ne, abych si to sama vyřídil. A tomu věřte, že to není moc hezký pocit. Zrychlíme. Blížíme se teda pomalu do cíle. S Wurhesem se nachází přímo v Sevpain. Dobře. Předtím než tam vůbec půjdu, a nebude to moc, no, jako setkej se neznamená, že bych ho měl zabít, to si uvědomuju, ale stejně by bylo dobré, kdybych si jako opatřil nějaký zbraně, protože mám 41 diamantů, což je teda docela slušná částka. No ne, neříkám úplně slušná, ale tak něco se za ní dá koupit, že jo. Vezmeme si nějaký stříkačky, to je taky základ samozřejmě. Nejdůležitější základ je stříkačky a léky proti malárii. A samozřejmě přežít. Volaky. Tak, ale co si pak koupíme? Tyhle Dragunov, ten bych si docela koupil, ale teďka se to moc nehodí, protože teďka jsou vlastně ty zvláštní mise. Kamuši se pohřešujou. Majkovo bar je právě za ne... Jak to vůbec vypadá s Majkovo barem? To bych se měl taky podívat, že jo? Protože v předchozí části tam úplně obklíčili Majkovo bar a já jsem pak omdlel, nebo vlastně mě dostali. No, dostali mě spíš. To já řeknu vám, že tady jako moc... A nebo že bych nekupoval zbraně, že já těch zbraní mám docela dost, že mi jako stačí docela ty zbraně, který mám. Ale že bych nakonec kupoval nějaký vylepšení na to třeba, nebo... Granátomet, no tak počkat, a který to je ten granátomet, to je ten velký nebo ten malý? Čkej. Jo, to je tenhle ten. Granátomet M79, dobře. Takže, že bych to vylepšil, kolik to vůbec stojí?
Počkat. Zlepšení spolehlivosti. Já nevím, teďka ho momentálně nepoužívám, ale jo, mohl bych ho použít. Tak moment, podívám se na vybavení. Popruh na lehký útok. Oh yeah, sice nevím, k čemu je to dobrý. Toto taky. Granátnický popruh, tak samozřejmě vylepšení munice. Jo, vlastně všechno to tady to zlepšuje munici, takže to by bylo docela dobrý. Popruh na lehký útok, ale to jako patří k těm primárním zbraním jako třeba AK, nebo... No, nevím, teďka... No ale... Hele, kamufláž, vylepšení tichého pohybu, to je drahý jak hovado, to je možná nejdražší věc tady v tom, co si můžu koupit. Takže asi podle mě bych vlastně koupil ten granátnický popruh. To koupíme. Popruh na lehký útok, brokovnici nepoužívám přece, tak k čemu by to bylo. SVD Dragunov, je pravda, že Dragunov je moje oblíbená ostřelovací zbraň, ale teďka ji ani nemám koupenou. Teda granátomet taky, můžeme něco navíc, třeba Mac 10, to je vlastně ten... To Uzi, ale to vlastně máme místo granátometu, takže na co to budu vylepšovat, když to teďka momentálně nepoužívám. No zrovna teďka to nepoužívám, neznamená to, že bych to nepoužíval vůbec. Vylepšení spolehlivosti. A potom... rybářský člun, velký nákladák, vylepšení opravy. No velký nákladák, teda nepoužívám vůbec. A Jeep Liberty, to je myslím takový ten nejpoužívanější Jeep s kulometem, který asi, ve kterém asi nejčastěji jedu, takže ten zatím taky nemůžeme koupit. Takže koupíme třeba nějakou zbraň. Pučka na šipky, to je blbost, to je zbytečnost úplně. Ale víte co, já bych to asi neutrácel úplně, protože vždycky co kupuju, vždycky když něco kupuju, tak to vlastně utratím celý, že nemám vůbec nic. Je to jako kdyby moje postava hrála... automaty na peníze, vlastně takhle, ale že z toho jako něco má. No, že takhle, cože? Že vlastně utratím všechny prachy, no. A vyplatí se mi to. Docela teda, neříkám, že úplně. To jsem asi neměl, no já tady mám motokáru, tak je to dobrý. Tak pojď. To je parkourista, co, jak tam úplně to zajel takhle. Tak jdeme, rozkladujeme se pro nějaký zbraně. Wow, takže granátomet. Ne, říkám... Ale... Tohle chci, no, výborně. Potom, potřebuju něco granátomet, když mám granátomet, tak na co si budu kupovat raketomet, je to skoro to stejný, akorát tady to má dvě rány a je to na větší vzdálenost, takže asi kulomet bych si koupil. No, plamenomet nemám. A... AKčko bych si asi nechal, no. Nebo, co kdybych třeba... Místo toho kulometu, že bych si dal raketomet a granátomet, budu mít vlastně dvě RPG zbraně a AKčko mi stačí, ale až mi dojdou náboje, tak jak to pak udělám? To už je moje věc, to je jedno, když tak seberu náboje po případě, určitě seberu náboje, musím. Takže, no řeknu vám, že granátnický popruh a mám jako stejný počet nábojů, 5 celkově to bylo i předtím, a nebo to platilo pro ten... Ne, platilo tam 79, no tak já nevím, já jsem z toho úplně zblblej, takže si mi chcete říct, že jsem zbytečně vyhodil prachy za to vylepšení, protože popruh a pff, je tam prostě stejný počet nábojů, takže jsem to kupoval asi zbytečně, nebo já nevím, k čemu to bylo dobrý. Myslel jsem si, že to bude na víc munice, nevadí. No tak to nevadí, mám ještě raketomet, to stačí. Teďka proskoumáme hlídkové stanoviště. A jsou tam, no jasně, že tam jsou, vždycky tam jsou, ale neví o mě ještě. No, nebudu to dělat potichu. Čekej, co kdybych to použil hned teď? Jo, to by docela šlo. Hej, nazdar chlapy, to je zbraň, co? Tuhle hračku jsem si koupil já osobně, tak na mě na to pozor, jo? Ne, že mi to poškrábete. Co to je? Jasný, to jsou nějaký ty... kyslíky nebo co? No něco takového to bude. To vám řeknu, že jsem to vyčistil, ale hodně rychle. To je možná jediný hlídkový stanoviště, který jsem prozkoumal, nebo který jsem vlastně vyčistil během chviličky. Tak ono je to samozřejmě tím, že tam je taky málo lidí, že jo, to taky. Tak, kde pak to prozkoumáme? Tady to určitě bude. Musí. Není? Kde pak to ale prozkoumám, ještě to tady není. Čeká, tady?
Není. Tak možná k tomuhle? To já mám ani nevím teďka. Jo, takhle, já už vím, ono to... Ono tady je určitě lékárnička, jak jsem do toho střel tím granatometem, tak se to všechno přece rozpadlo. Skoro. A pak se to převrátilo, já pak nevím, pak kde to je, no. Kam utíkáš? Kam ujíždíš? Počkej. No, přesně, sice to nebylo úplně přesně, ale... Aspoň tak. Já nevím, kam s tím autem asi jel. No takže... Do té safe pain už pokračujeme, už jsme tady ztratili hodně času. Děláme zase kraviny, no ale tak... Nechceme přece tu hru dohrát co nejdřív, že jo? A do safe pain to zrychlíme právě teď. Takže, jsme v safe painu, vypadá to, že to bude něco jako mírová zóna, protože oni po mně nestřílí, to je sice dobrý. Jo, tak ono to bude úplně stejně jako mírová zóna, skoro. Tady po mně taky nestřílí a vypadá to, že bych si tady taky dokonce bral nějaký úkol, jako to bylo tam u toho druhého táboriště, nebo vlastně u toho druhého tábora. Tak, ale kde pak je ten náš... Počkej... No, tak ono to bude úplně stejně, tak bude určitě tady. No, vím si zbraně jako vždycky. Na nejvýš 2 hodiny, jo. Jako na 2 hodiny mě tam pustíš, ale mně stačí 20 vteřin. All you have to do is make your way to Lay Seholo. The island's called Sechlal or something. Oh, jsem tu zpátky, pardon, já jsem jenom musel něco malýho udělat, no tady. Takže, máme za to 20 diamantů, což je teda opravdu docela dobrý a... Možná, že budu dostávat o něco víc, ale ne nějak extra, maximálně 25 diamantů očekávám, že budu dostávat a... Asi tak, no. Takže, máme jít na ten ostrov Segolo, pokud se to jmenuje správně. Jo, Segolo, setkej se s kapitánem. Na Šakalově ostrově, takže možná, že tam najdeme toho šakala. Já nemám zbraně? No už je mám, no proto, už jsem si říkal, že tam půjdu takhle bez zbraní, co? Že on mě nedá. Nedal takhle. Co je? Vytahuje bouchačku už, jo. Počkat, jo, to je ten granátomet. Já jsem si říkal, proč to má takhle nahoru. No ale, vlastně proč ty zbraně má takhle nahoru? Když správně v mírové zóně nebo někde, kde se nestřílí, má tu zbraň mít prostě tou hlavní dolu. Jako to má on? On to má mít taky dole, ale já ten granátomet mám prostě nahoře. No, takže u mě to prostě pravý opak, já za to nemůžu, za to může prostě ta postava. Já osobně bych to držel asi dole. No, co už. Takže, jak je ten ostrov Segolo daleko? Oh. Hele, vydá. Či by nějaká změna? Jasný, takže už tam není Mikeovo bar. Jako je Mikeovo bar, ale o něco daleko. Tam bych se docela taky chtěl podívat. A podívat se vlastně, jestli se ty mý kámoši pohřešujou, anebo jestli už jsou v Mikeovo baru. To už by mě taky docela zajímalo. A můžeme se tam stavit cestou. Ale tady ta mírová zóna je o něco... No, hele, mohli bychom tam jít autobusovou zastávkou. Tak dobře. Pojedeme autobusem, ale to bych to musel jako celý obět, jo, kolem té skály. No, celý zase ne, ale taky s kratkou, která je asi mezi ty skály. Tak tam bych to docela... No tak tam to objedeme, no. Pokud tam nebudou žádný nějaký překážky nebo něco, čím bych se tam zase vysekal.
rozbitý koleje, jak by to asi pojelo potom. Čekat, zkusíme to, jestli by to šlo, no hele, jde to nakonec, tady taková cestička malá, takže to nakonec jde obejít, nebo vlastně projedme si ty skály. Dobře. Autobusem, ještě štěstí, že ho vůbec tady máme. Protože bez něj by to trvalo fakt dlouho, i když je to zrychlený, tak i tak. Ojojoj! Hele! Já jsem jí přejel, to si děláš srandu? No tak já jsem jí nepřejel, dělal jsem tady... No, hele, já to hezky vrátím, jak to původně bylo, jo? Vrátíme to naspátek a zpomaleně. No tak vidíte, že jsem jí nepřejel. No, nebo jako ona nabourala těma rohama do auta a ta hra vlastně to bere tak, že jsem jí přejel, no. Máme tady další diamantík, vypadá to, že jsem u něj blízko docela. Vypadá to, že bude asi ve vodě. Nebo u vody, takhle, ne přímo ve vodě, ale u vody. Tady už ho vidím, už se tady blízká. Jo, co to je? Whisky? Už není. Už jsem jednou měl whisky. Bylo úplně tak silný to bylo, ne, jako bylo to tak silný, že by to asi nikdo nevypil na ex. To fakt ne, bylo to strašně silný, ale neměl jsem nějak hodně a ne, že bych byl jako nějaký alkoholik, ale tak aspoň jsem to ochutnal, jaký to vůbec je to whisky. Protože někdo říká, že je to zase ten nejvíc alkoholistický nápoj, jaký je, nebo vlastně nejdražší. Myslím, že nejdražší taky, ale nejvíc alkoholický nápoj to taky je. Možná, teda já nevím, ale je to možný, no. Tak jo, to je ono, takže, anebo, hele, my si tady můžeme vybrat, ono to má totiž ty autobusové zastávky trošku jinak, než to bylo původně. Je stejný počet, ale jsou trošku o něco blíž. Takže, půjdeme první do Mikeovo baru, anebo první vlastně do mírové zóny, já bych asi první do toho Mikeovo baru. No, podíváme se tam, jak to tam vypadá, když se to takhle změnilo a posunulo se to dál. Tak, jsme tady, uložíme rovnou. Podíváme se, kolik máme procent, no moc asi ne, když jsem toho vlastně moc nesplnil, že jo. 42, jasně, já jsem si říkal, že nějak tak. Takže. Půjdeme první do Mikeovo baru a můžeme si tady rovnou odemknout úkryt, který je právě blízko kousíček, jenom tady od nás. Kousek jenom. No. A nebo to bude jako za tou skálou. A nebo na té skále, no tak... Tam vám jako nejdu až nahoru, to fakt ne. A nebo že by... No tak tam fakt nejdu takhle. Pětipatrová skála, fakt ne, to po mně nechtějte. První asi půjdeme do toho Mikeovo baru, podíváme se, jestli ty mý kámoši vůbec žijou. Jestli jsou naživu, musí bejt. A teda do baru to zrychlíme právě teď. Takže, jsme tady a jsem teda rád, že máme obchod se zbraněma stejně blízko jako u Mikeovo baru, jako to bylo původně. Že to máme vlastně Mikeovo bar a hnedka kousek od toho baru je hnedka obchod se zbraněma. Takže, jak to tam asi vypadá, podíváme se. Nikdo tu není, to jsem si mohl myslet, tak když se pohřešují, tak co by asi dělali v baru, to je taky otázka. No ale tak, aspoň jsem se ujistil, nebo vlastně moje zvědavost. Jestli tam vůbec někdo je. Ale ani barman tam není. No tak taky žádný barman nikdy není, no. Co sakra, měl bych se prospat, protože... skoro nic nevidím, je to jenom kvůli... časovému pásmu, nebo vlastně... že skoro nic nevidím, no. A já to hraju totiž ve dne. Ale ne, že by sem svítilo slunce, abych na to neviděl, ale... docela tam, jak jsme byli předtím, tak to šlo docela blbě vidět, no, ale ne úplně. No a teda už půjdeme k tomu ostrovu konečně, vypadá to, že už konečně, jo. Tak. Takže, jsem zpátky, já jsem se totiž jel podívat do toho Mikeovo baru a řeknu vám, že tam teda vůbec nikdo nebyl. Pro jistotu jsem vám to dal nahoru doprava, abyste mi to věřili, že jsem tam opravdu byl a že tam opravdu nikdo není. Totiž, kdybych to natáčel a při tom natáčení bych jel do toho Mikeovo baru, i když jsem vůbec nemusel, jen tak z vlastní zvědavosti, jestli tam vůbec někdo je, anebo ne, tak by to totiž trvalo
nějaký ten čas a proto jsem to radši ustřihnul, no ale aspoň jste se podívali nahoře vpravo, že jsem tam opravdu byl a že tam to doopravdy nikdo není. Takže na ten ostrov to už můžeme zrychlit. Nebo ne? Ještě ne, diamant. Čkat. Jasný, tak nahoře bude. Jak je možný, že diamanty jsou většinou nahoře než dole? To jsem se potkal s jedním diamantem, který byl dole. Nebo pokud si to ještě pamatuju, snad si nemůžu pamatovat každý diamant, který jsem snad našel, že jo? No tak to bude úplně nahoře, no tak tam vám nejdu, na to drbu. To fakt ne, jako dej to. Co jsem? Tady nebudu jak koninu. Ale tady to je docela zajímavý to. Jenom taková blbůstka, že takhle po jednom ustřelím ty listy. A jak pak to vypadá, když tam ty listy vůbec nejsou? No? Jenom takhle stonek? No nebudu plejtvat. Jsem to totiž nějaký náboj vyplejtval jen tak, no tak zrychlíme to právě teď. Vypadá to, že tu máme další diamant. Podíváme se. No tak už jsem to asi přejel, on to bylo někde tady. Nebo ne? Mi to tady blikalo, pokud vím. Tak to jsem blázen. No nic, pokračujeme dál. Tak, jsme tady. Asi vám je divný, proč jsem to udělal takhle, když jsem jel pro to té vody, no tak proč ne, samozřejmě. Jsem udělal schválně, no. Takže, tam můžu v klidu vyplavat nahoru, protože tam není skála samozřejmě, pokud se teďka správně dívám, přímo přede mnou. Jo. No, rychlejš plavat nemůžu, takhle plavu maximum. Rychlejš plavat nemůžu, ale i to je docela rychlý, jakože takhle plave rychle, co? Takže. Už to nemůžu přiblížit nějak? Nemůžu. A řeknu vám, že tady skoro nic nevidím. Co děláte srandu ze mě, on to nikam nevede, jo? Aha, no. Čekat, že by tady? Že by tady to šlo? No, vidíte, že jsem se s tím moc nepáral, že jsem to zrychlil, aniž bych řekl, protože jsem totiž udělal trošku chybu, já jsem si totiž myslel, že ono to tam jde projít skrz, ale nakonec se ukázalo, že tam je v cestě skála a že to prostě nešlo. Takže se omlouvám, ono to vypadalo, že to půjde takhle mezi ty skály, ale nakonec to nešlo, tak nevadí. Tak, ale už jsme tady, konečně tohle je ta správná cesta, takhle mezi skály. Počkat, je to přímo před námi, co mám vůbec? No, jenom se s ním setkat, dobrý, tak nemusím aspoň nikoho zabíjet, to je přímo ta loď. Pokud vím. Tu jsem totiž viděl v jednom, na jednom obrázku, takovou loď. A to je přímo asi ona, no nevím, jestli to vůbec pluje, jo, tady ta, takováhle kráva, tohle vůbec pluje? Jestli jo, tak já nevím vůbec. Co si mám pak myslet? No ale... Aha, to můžu takhle vylíst, jakoby, že jako na obyčejný hlídkový člun můžu vylíst, tak tady můžu taky tak podobně. Tak aspoň, že tak, už jsem si myslel, že to budu muset vzít po tom můstku tady, na molo. Ale kde pak asi bude ten kapitán? Jo, už nahoře, jasný, že nahoře. O, bazuka. Jo, ale já vám řeknu, že bazuka a raketomet, to je hodně podobný, co? No, tu si zatím brát nebudu, na co, když mám raketomet a ještě k tomu novej. Hmm.
How about you pop around to the clinic once we arrive? Warn the doctor. Tell him to get ready. He's in for it. I don't plan on being anywhere near, like, find me on the far side of the fucking lake. You should join me, pal. Well, come on. Sooner we're off, the sooner we're done. You go on deck, stand guard. Watch out for any bastards who'd like to take a peek at our cargo. Bránit celou tuto loď? Já nevím, jestli to dokážu, ten cvok. Tenhle ten. Vypadá to, že to bude asi můj kámoš. No, vypadá to jenom tak. Co to už plujeme jako? Počkej, jako já tady jsem připravený, jak to mám asi ochránit? Jo, tady máme kulomety, ale... No, tak to není kulomet. To je přímo, jo, tohle z toho, no. Já nevím, jak se tomu říká, ten kulomet jako, že střílí něco a... Jo, no tak to jsem zrovna nechtěl. Ale nevím, jak se tomu říká, no. To je jedno. Takže, jak to mám asi chránit? No... Samozřejmě před čím asi před lidma, to je jasný. Vypadá to, že už tamhle někoho vidím. A teďka mě napadá, že oni budou úplně nahoře třeba. A že takhle tam tím kulometem asi na... Víš, už nezvednu ten kulomet. No tak pojďte, vy nebudete útočit na naši loď? Na naši krásnou loď se neutočí! Tyjo sakra. Teď jsem ho přejel, ne? No ne, jako přejel, ale... jako by přehlídnul. Necháš to! Nestřílej! Dobrý. Tyjo, co to je, tam je to? Raketomet! To je hajzl, počkej, počkej, to není dobré. Musíme dostat šmejda jedno. Co je, my neplujeme? Jo, to, že to nejede. No, přišel jsem o náboje. Takže to stříleli vlastně ty náboje, jasný. Takže už žádný nemám, už si nemůžu doplnit. Ale proč nejedeme? A minomet, nebo co to tady po mně střílí? A odkaď taky. Hele, tamhle někdo. No, no ty nic nedělaj, ty jsou hodný zatím. Počkej, zkusíme je sundat. To asi nebudou střílet oni, to je jasný. To je mi jasný, že ne. No, já je nechám bejt teda, když... A hoříme! My hoříme, co to? Hele? Jo takhle, tak já musím zároveň i ten motor. No dobře, ale nikdy by mě nenapadlo, že vlastně můžeme opravit motor, co pak by to takhle ve skutečnosti šlo. No tak, ne všechno je reálný. No takže už zase nejedeme, tak to vypadá, že ten motor budu opravovat, já nevím, stokrát, než tam vůbec dojedem. Přestože ani nevím, odkud do mě střílí. Nebo do nás. Necháš toho! No teď se klidně projít tou lodí. Počkej, počkej, tam je další. Kulometem, kulometem, tady. Tak pojď! Ohoho! Tam je bazooka, vidím, jak se blízká, jak jsem se všimnul. Jasně, já jsem dneska jako šímavý. Tam bude. Zase ten motor, ale odkaď střílí, sakra. Počka, podíváme se třeba tímto. No, ono to moc nepřibližuje, ono to není jako dalekohled určený, ale... Jo, jako dalekohled to sice je, ale ne úplně. Ono to je spíš jako na průzkum tohle, ale můžu to tak použít, no. Ale zase vůbec nevím, odkaď do mě střílí. Vím, že tady někde. Čekám, až zase... O, sakra, tak teď mě nahitovali. Já nevím. Nevím, odkud do mě střílí, necháme to tady. Třeba k ním dojedeme, nebo oni budou třeba blíže, zatím nemáme v dohledu. Hajzle! Oho. Tak a další. Počkej, počkej, pojď, pojď. Tak. Vždycky takhle, jak se to... Se to úplně převrátí. Backflip. Vy mi chcete ujet! No, už to už se stalo. Těch kulometrů tady mám hodně, takže mi jen tak neujedete. Už jsme na místě, protože ono to v tom červeném je. Jsme v cíli. No jsme, motor je opravený. A my už nějak zpomalujeme. Nebo ne, že se mi to zdá. Tak nespomalujeme, no. Čekej, já jsem nechtěl... Já to nechtěl vyměnit, já jsem chtěl do dveří a on to nejde.
Počká, použijeme tohle z toho rovnou, když už to máme, jak to za to vůbec nepoužívám, to je taky chyba, na co jsem si to pak bral. Aspoň to použijem. Můžeme se když tak doplnit munici. No, jako tam, příště ne tady, protože tady už jsme o tu munici taky přišli. Tak pojď. No já se bojím takhle nablízko, to není dobré. Teď! No, to bychom měli výborně. Já jsem nechtěl, aby to bylo vlastně blízko u naší lodě, protože pak bych letěl do vzduchu i já, když jsou takhle blízko. Tak. Já sice se trefuju, to je sice dobrý, ale... Ale co? Nic. Nevím, co bych dodal teďka. Asi není žádný problém. Ještě to ani nespomaluje. A další, počkej. Tak raketometem třeba, to je jedno. No ten raketomet je úplně levej. Sakra, ono to zanáší, ono to jakoby... No teďka, no ale když je to blízko, když je to vlastně daleko, tak to střílí úplně kam jinam. Když střílím jako přesně. I když nevím vůbec proč. Nevím proč to taky. Teďka už bych si tu pasuku vzal, protože už nemáme rakety. Jednu munici to u sebe má. Myslím, že tady to ani nezanáší, že to střílí přesně tam, kam mířím, ale zkoušet to nebudu, protože mám jenom jednu raketu. Jeden pokus, takže k čemu bych to zkoušel. Pak bych to zahodil jako ten raketomet tady, já to přímo nechci. No, diamant. No, to ale bude u té mírové zóny, to ukazuje takhle daleko, jo. No jak já jsem o té mírové zóny daleko, stejně to ukazuje, co? A nebo to bude někde tady? Nebo tady? A nebo nahoře, já slyším takový ten zvuk, nebo takovou tu hudbu, no. Když vlastně naleznu diamant, tak potom to dělá takový to. Čty. Tak nahoře to není, jak vidím. Tak kde? No ono to teďka svítí a... No jasně, tady ty bedny. No ale stejně to není nahoře. No ty bedny tam jsou sice krásně radný, že tam můžu takhle vyskočit. Jako teď, ale... Stejně to tady nikde není. No to bude vevnitř spíš, ale vevnitř nic nebylo, nebo asi jsem se špatně koukal. No, to tady nikde není. Jo tady, ono to je takhle z... No, tak on tam byl ten sud a já ho mám asi dostat pryč. No jasný, tak asi přes ten sud jsem to vzal, jako teďka. Dobrý. Jdeme si teda, jdeme pro... Běž na kliniku a promluv si s doktorem Obuou. No, promluvíme si s doktorem. No a než tam dojdu, tak to zrychlím právě teď. Jsme tady. Ty jsi doktor? No nevypadáš tak, nemáš na sobě bílej plášť? Teda plášť. Bílý, hatry. Ty nebudeš doktor, tak kde bude? Tady, jasně. Doktoři jsou vždycky v bílým. No man is immune to malaria, no matter where you come from. I'm Obua. I'm the only doctor here. Jedinej doktor. But that's not why you came. I'm sorry. It's just that we see so many foreign mercenaries. God, even this is why I was too much to ask for. At least you bothered to warn us. Perhaps I judge too hastily. Sir, I would like to help you. You must know that medicine is in short supply, but there are other altruists like yourself. If you return here when it is calm, I will be happy to introduce you. To by se mi opravdu hodilo, protože ta malárie mi jde tak na nervy. Uteď sport celo. Já už tam slyším to střílení, takže to asi tak nepůjde. Aspoň, že vy po mně nestřílíte, kamarádi. No, vy nejste kamarádi, ale aspoň, že po mně nestřílíte, takže já půjdu ven a tam už se střílí. Sakra, sice nevím ani vůbec proč po mně střílí, ale... Jasný. Ono to tady v té hře je tak, že...
někdo z vás mi to říkal, že vlastně když po mně takhle střílí v mírové zóně, že těch lidí je tady nekonečno, že prostě... přestanou dokovat, tím neuteču z toho města, ale ono se to lehce řekne, jo, počkat. Já teďka přemýšlím, že bych si to rychle uložil, jo, pomocí klávesy F5 nebo F6, teďka přesně nevím, ale nějak tak se to rychle ukládá. A kdyby mě totiž zabili, což je teda docela možný, že mě tady zabijou, takže... Uložíme a rychle pryč, rychle pryč. Sakra. Těch tam je, těch hajzlů, to není vůbec dobré. Musíme rychle pryč. To jim asi neuteču takhle, když oni se tady objevujou. A já můžu zabít jenom některý, který mi opravdu budou stát v cestě. To nebo že jak z toho vymotám tam teďka. Nestřílej. Nechte mě. Auto. Nějaký auto, nějaký, který jede, ale ne tady ty vraky, který tady občas máte. Nebo většinou. No, vypadá to, že jsem to dokonce dokázal, ale pořád nemáme auto. Tamhle to si vezmeme, Jeep a... Jasný, aspoň toho si vezmeme. Tak. A pojedeme teda, kam vůbec máme jet? Jo, do... utíct. Takže máme utíct vlastně sem, no. Nestřílej s tou brokovnicí. Takhle na dálku střílí s brokovnicí, že ano. No, utekli jsme. A už máme konečně volno, že už si to takhle můžu uložit. Počkat, hele, mám nový kámoše. Frank Builders a Hakim Echebi. Echebi, tak nějak se to píše, myslím. To čte. Ale co moji starý kámoši? Flora, Jillian, Joseph, Kvarbany a Michelle. Velice krásná. Nikdo tady z nich není jako... Který by mi pomáhali? Sakra. Ten Číňan je vlastně ten doktor, že ano. Za toho Číňana jsem původně hrál, no. Ale řeknu vám, že asi nejvíc, ten vztah má asi ten Frank Builders, no. Hele, volno asi nebudu mít, protože mi právě někdo volá. Dostupné nové zbraně, no konečně, aspoň v příští části si podíváme na nové zbraně. Jo, kamaráde, to je jediný kámoš, kterýho zatím mám, ten Frank Builders. Tak moment, co vůbec po mně chce? No vypadá to, že pořádně řval do telefonu. Frank Builders čeká na člunu na tvou pomoc likvidací všech útočníků. No dobře, ale já jsem teďka chtěl ukončit natáčení a zrovna to něco po mně chce. No, počká teďka. Ono se to někdy srovná, nebo někdy by se to mělo srovnat tak, že když pojedu do té mírové zóny znova, že už po mně nebudou střílet. Já si to tam totiž potřebuji uložit. Jako já jsem si to uložil rychlým uložením, to sice jo, ale ono to pak... To rychlé uložení nefunguje tak, jako kdybych si to uložil. Prostě... Aha, tak po mně pořád střílí, no. Tak nic, no. Tomu teda dost. Jakože se to neuloží tak, jako by se normálně to uložit mělo. No, tak jak to udělám, já jsem chtěl ukončit natáčení a... Tohle to pak dopadá, no. Čeká, pojedeme aspoň lodí, no. Co, kdo mi zase volá, nechte mě bejt. Tak aspoň lodí pojedeme, no. Chtěl jsem ukončit natáčení, ale nevadí. Aspoň pojedeme a... Tedy jak je to vůbec daleko, ten náš kámoš u Majkovo baru. Frank Builders. No co, to bude trvat, než tam dojedeme, ale... Nebo asi moc ne, ale kudy bych to vzal? Tudy nebo zprava? No to je teďka úplně jedno, protože je to samozřejmě daleko, tak asi zleva. No. Je to kratší. No takže do Majkovo baru za Frankem Buildersem to zrychlíme právě teď. Takže jsme sice tady. A nečekal jsem, že zrovna tady budou nepřátelé zrovna na té lodi, to jsem nečekal, jako jo, ale ne zrovna na lodi. Takže tak, no, teda počka, kudy bych vylez, kudy, tady, dobrý. Tak, a kde jste? A co po nás chcete? Že by asi přepadení. Jasný, jako vždycky. Tak, kde pak jsou? Tady.
Zmizte, vypadněte, tohle je náš pozemek. My jsme si to tady hezky postavili, no tak to samotnou bochnu sice svoje auto, ale nevadí, my tady máme docela dost. Tam máme další, co nám přivezli oni, protože jsou hodní. Dobrý, a ještě ty. Tak. To ty tady. Sakra, měl bych se ošetřit. Co nejrychleji, co nejrychleji. Rychle, vydej si tu kulku, vydej si to. Dobrý. No, máme to aktualizovaný, a kde pak je Frank Builder? Zase na stejném místě, jako jsme ho potkali předtím. No, dokázal jsem to, co jsi myslel. No počkej, já teďka nechci splňovat úkol od tebe, tudíž asi. Sakra, vytáhneme ho z problému příště. Já to potřebuji ukončit to natáčení už taky. Musím si to taky uložit. Ale on po mně furt něco chce, mám taky aktualizovaný úkol. No, Frank Builders čeká na svém člunu, promluv si s ním a vytáhni ho. No, snad se to teda dá uložit a udělat to příště. Protože některé úkoly během, když jsou vlastně aktivovaný, tak vlastně nejdou. Takhle. No jasně, tak já se nedostanu do Mikeho baru, no tak já teda nevím. Mně se moc nechce ukládat to takhle F5, takhle rychlým uložením se mi to moc nechce ukládat. Moment, možná by to šlo tady. Ať to jde, ať to jde, ať to jde. Čekej, zjistíme ještě. Jo, jde to, aspoň to tady můžeme zapíchnout. No. Podíváme se, kolik máme procent splněno. Wow, 46. O 7% jsme celkem postoupili, což je teda fakt dobrý. Takhle na 8. část a tady bychom pro dnešek skončili, no konečně. Docela jsme toho udělali hodně, stejně jako předtím, a možná, že taky od teďka toho budeme dělat takhle hodně pořád. To se ještě uvidí. Takže v příští části by to asi bylo skoro stejný a podíváme se pak na nějaký ty zbraně, protože by oznámili, že zbraně jsou teďka dostupný nový, ale samozřejmě až si je vybojuju, nebo vlastně ještě nevím, jak jsou odemknutý. Jestli jsou odemknutý jako rovnou, jestli se mi odemkli, anebo jestli splním nejdřív úkol a pak se odemknou, to ještě nevím, protože zatím nemám úkol u žádného obchodníka se zbraněma, tak myslím si, že se odemknou už teď, no. Tak podíváme se na to příště. Tak jo, tady bych skončil, doufám, že se vám video líbilo. No, bylo to zmatený, byla to docela akce. Takže když tak v popisku dáte na mě Skype, takže budu rád, když si mě přidáte, můžeme třeba pokecat, nebo můžeme třeba něco zapařit. V popisku taky máte odkaz na moji facebookovou stránku, budu rád, když tam dáte palec nahoru, pokud mě často sledujete. A je tam odkaz na stránku ask.fm/krovice.cz, tam se mě můžete zeptat na co chcete, pokládat mi otázky, jaký chcete a tak podobně. A tohle je teda ode mě všechno, takže krovice.cz se sami loučí a pro příště zase čus.